ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24. 42. 56. 48. 68. 63. 57. 54. 64. 7. 19. 75. 58. 78. 20. 32. 37. 72. 52. A číslo 39. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 9, 3, 7, 6 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.